Vítám tady všechny zájemce o věkný rozbor a zejména moje studenty, kteří si jistě udělají nějaké cvičení navíc. Takže ahoj všichni a začínáme vychudlými korunami stromů. Jsme viděli, nebe, a ptáky. Kteří před deštěm lítali nízko a chytali hmyz. Tak to je taková věta pro ty nesmělé studenty, abych tak řekla. Tak jo. Takže si uděláme slovní druhy. Já ty slovní druhy budu dělat průběžně, ale vy si to můžete teď stopnout, udělat si slovní druhy a potom si to zkontrolovat. Je to jenom návrh, jak chcete. Takže co bude vychudlými? Zeptám se, jakými. Takže přídavné jméno. Protože když se ptám, jaký, tak je to přídavné jméno. A když se ptám, jak, tak co to je? Příslovce. A jak se ptám ještě na příslovce, kdy, kde, jak, tak si tady připíšeme kde, kdy, kde, jak. To by byl příslovce, ale jaký to bude přídavné jméno. A to jsou tedy, tohle to jsou slovní druhy. No a jak se to projevuje ve větných členech? Větné členy mají zrovna stejné otázky. Tak aby se vám to nepletlo, tak si to napíšeme takhle vedle sebe. Slovní druhy přídavná jména, příslovce, ta se lidem pletou a tak si je takhle napíšeme, jaký a jak. No a když to bude tedy to přídavné jméno jaký, tak to může být také přívlastek třeba. Netvrdím, že to bude úplně vždycky jenom přívlastek. Protože někdy to může být třeba i podmět. Třeba červení půjdou první. Takže hráči v červených dresech třeba si tím může myslet, nebo prostě něco
něco takového. A příslovce tedy, když se ptám jak, tak je to příslovečné určení. Způsobu. Když se ptám kde, tak je to příslovečné určení místa. A když se zeptám kdy, tak je to co? Asi, co asi kdy? Času, že jo? Dobře. Označí se to jak příslovečné určení. PU, výborně. Takže PU způsobu, PU místa, PU času. Přídavné jméno si označujeme dvojkou a příslovce šestkou. Jaký ještě můžeme říct, že je rozdíl mezi přídavným jménem a příslovcem? Přídavné jméno je ohebný slovní druh. A když to příslovce je neohebný, tak to už jen tak navíc. A přívlastek se označí PK. Přívlastek můžeme mít shodný a neshodný. Což si budeme vysvětlovat až u příkladů, až budeme určovat větné členy. Teď určujeme slovní druhy. Takže vychudlými kým čím, jakými korunami. Ta koruna, že jo? Takže podmět stromů. Totiž podmět podstatné jméno, co to tady jsem se sama zamotala do toho. Tak vidíte, jak je to snadné. Chyba není žádná katastrofa stromů. Aspoň ne v našich cvičeních, naštěstí jsme. A viděli, co je to? Je to sloveso. No kolik je to sloves? No, je tady sloveso být, že jo? Tohle to je být. A je tady sloveso vidět. No jo, ale minulý čas slovesa vidět se skládá ze dvou sloves, takže tohle to dohromady je minulý čas slovesa, jednoho slovesa. Minulý čas jednoho slovesa a to vidět. Takže, jsem to tady posunula, že? V tom případě to není přísudek složený, ale jednoduchý. Pozor na to. Nebe. No, tady si napíšeme, že je to sloveso a je to tady jedno sloveso. Nebe, podstatné jméno. A osmička a skládající, dobře, pokud chcete skládající se z více sloves, ale to je součástí toho jednoho slovesa. Tak to dám do závorky, jako to děláme u slovesa zvratného s tím zvratným zájmenem. Ptáky. Ti ptáci, kteří. Co pak je kteří? Kteří. Tady se podíváme. Na zájmena. A tady mám zájmena. Vztažná, tázací. A potom ve formě taky který si neurčitá. Ale tohle to je který, takže vztažné nebo tázací.
Kdyby to bylo tázací, tak by to bylo na začátku věty s otazníkem, že jo, jenomže tohle je na začátku vedlejší věty, ale vlastně to odkazuje na ty ptáky. Vlastně to říká, odkazuje na nějaké slovo z předchozí věty. A čím mi to řekne, na které slovo? No, tím, jakou to bude mít koncovku, čili jaký to bude mít rod nebo číslo. A právě proto je logické, že je to slovo ohebné, aby mě mohlo odkázat tady na některé slovo. Když je to tedy číslo množné a zřejmě mužského rodu životného, ti ptáci, tak to asi neodkazuje na nebe. Jo? Tak. Takže je to zájmeno vztažné. Před je předložka. No a jak poznám, že před je předložka. Předložky určují pád toho slova, co je za nimi. Před tím, čím, deštěm. Já si řeknu předložku a pádovou otázku. Lítali před tím, čím. Zkrátka, kdybych dala to před pryč, takže kteří deštěm lítali nízko, i to by šlo. Tady zrovna by to šlo, no ale někdy by to nešlo. Zkrátka, ty předložky je dobré si přečíst u, v, n, a, pro, před, za, nad, vedle. Oni vlastně, spousta jich určuje taky polohu, že jo? A nebo omezuje nějak čas do, od. Takže prohlédnout si je a potom to bude snažší. Tak deštěm dešť, kdo co. Kteří před deštěm. Létali nízko a chytali hmyz. Pětka, létali, nebo je sloveso, nízko, jak, nebo kde. Jo, pak je to příslovce, tady to máme. A tady si můžeme udělat takové otazníčky, tak. A když se na to mohu zeptat, kde nízko. Tady dávám příklady. Kdy, třeba večer, nebo ráno, jak, rychle. Zběsile. Třeba před bouřkou. No, tak dobře. A je co? Spojka. Chytali. Co dělali? Pětka. Hmyz. Koho co? Hmyz. Ten hmyz. Já si říkám ten hmyz a tím si pomáhám ujasnit, že to je podstatné jméno. No a teď máte to zkontrolované. Teď to můžete takhle stopnout, jestli chcete. K tomu
Potom já budu tady dělat průběžně. A vy si to můžete potom zkontrolovat. Tak ještě jednou projdeme větu. Takže my jsme viděli, co bude podmět a co přísudek. Podmět my nevyjádřený, ale je tam. Jak vím, že jaký je? No, podle tady té osoby slovesa. Což je právě důvod, proč se v češtině podmět, tedy osobní zájmy, často nevyjadřuje, a kdežto v němčině ano. Nebo? No, tak to necháme radši na jindy. Každopádně v češtině se to tedy pozná lépe, mám dojem, až na to narazíme, tak se připomenu, teď teda se do toho nechci zamotat. Tak my jsme viděli vychudlými korunami stromů. Takže asi skrz opadané větve by se dalo říct taky jinak. Tak kudy? Kudy? Tady bych se zeptala kudy. Takže příslovečné určení místa. Korunami a koho čeho? A to jsem říkala. Když mám dvě podstatná jména za sebou, a to druhé podstatné jméno bývá přívlastek. Korunami koho čeho, a zvlášť když je ve druhém pádu. Ale každopádně tohle slovo viděli jsme korunami, to kudy. By odpovídá na to kudy, ale tohle to rozvíjí korunami čeho. To jsme mohli také vidět korunami květin, nebo korunami domů, nebo já nevím čeho prostě, co by mohlo mít koruny. Každopádně jsme viděli někudy a tedy korunami, a to korunami, tady je upřesnění, že šlo o koruny stromů. Jasně, že v té logice jiné než gramatické, tak bychom si řekli třeba, viděli jsme skrz stromy, a tak bychom si mysleli, že tohle bude jako ten, to příslovečné určení místa, a tady to přívlastek, jo. Ale v tom gramatickém tvaru tohle je právě ten druhý pád a tohle to odpovídá tady k tomu slovesu, to pasuje dobře. Jsme viděli korunami kudy, korunami. A tohle to tím druhým pádem je určené jako přívlastek neshodný. A že je to neshodný, si zkontroluju bez korun stromů, ke korunám stromů, s korunami stromů, od korun stromů, koruny stromů. No. A tady to vychudlými, jakými, a to stromů bych mohla taky přeměnit na ten přívlastek, když se ptám jakými, přívlastek, že jo, přívlastek, a tohle bude shodný, vychudlé koruny, víte, stromů,
tohle se změní, tohle se změní, tohle se ani nehne. A proto tohle je neschodný a tohle je schodný, protože se mění spolu tady s tím. Tak je to myšleno. Nemusí to mít stejné koncovky, aby to bylo schodný. Stačí, když se mění společně. Viděli jsme nebe a ptáky. Koho co jsme viděli, tak to bude předmět, to bude předmět, to bude předmět 1, předmět 2. Oddělený, předmět je oddělený spojkou. A takže předmět několikanásobný. Nebe a ptáky. Předmět několikanásobný. Co bude to kteří? A to bude podmět. Ptáci před deštěm létali nízko. Je to podmět. Je to zvláštní, ale to zájmeno vztažné bývá často jako podmět, pokud odkazuje na slovo, které ho může nahradit. Takže tady bych mohla dát ptáci před deštěm létali nízko. Tak místo těch ptáků je tam kteří, protože viděl jsem ptáky, ptáci před deštěm létali nízko, oni teda oni, ona, čeština, nebo češtináři, nebo spisovatelé, zkrátka upřednostní, než aby opakovali to slovo ptáky, a tedy ptáci, tak tam dají vztažné zájmeno. A proto může být podmětem. A co to je to před deštěm? Létali bude tedy přísudek. Nízko. Kde? Příslovečné určení místa. A nebo taky, jak bych mohla říct, nebo způsobu. To nechám na vás, jak se vám to zdá. A chytali hmyz. To bude koho co chytali? Předmět. Takže oni létali a chytali. Bude to přísudek několikanásobný, anebo to budou dvě věty? Pokud je to poměr slučovací, tak je to několikanásobný přísudek. Pokud to není slučovací poměr vět, protože, jak už jsem opakovala, když mám slučovací poměr, tak nemusím mít slučovací poměr jenom u vět hlavních, ale také vedlejších. A já myslím, že to je slučovací, protože stupňovací to nebude, odporovací, vylučovací, příčinný, důsledkový, podíváme se na to. A řekněme si to, je to stupňovací, létali nízko, chytali hmyz, to asi není odporovací, to taky nebude vylučovací, že by létali, buď létali, anebo chytali, to taky ne. Příčinný, protože létali nízko, chytali hmyz, ne. Protože chytali hmyz, létali nízko, ale tady žádné, protože není. Tady je jenom kteří. Já bych řekla, že je to slučovací a že je to několikanásobný přísudek. Ale opravdu
Můžu se mýlit. Takže každopádně se můžete vyjádřit, ale teďka před deštěm. Před deštěm. Co to bude? Kvůli dešti bych to mohla nahradit. Tady nějaký zdůvodnění je, že jo? Příslovečné určení důvodu. Počkejte, jaká máme těch příslovečných určení, jak už jsem... To příslovečné určení před deštěm. To bude, já myslím, že kdy to bude příslovečné určení. Oni se neschovávali před deštěm, ale oni časově před deštěm lítali nízko, že jo? Takže časově, takže příslovečné určení času to musí být. No. Takže viděli jsme nebe a ptáky, kteří před příčiny časově, tedy je před deštěm, lítali nízko a chytali hmyz. Účelu. Tak tady máte ještě některé pětné členy, konkrétní příslovečná určení, podmínky. Musela jsem se to závěrem posunout a přípustky. Tak já to nahňácám sem. Takže ještě větné členy, konkrétní příslovečná určení, pokračování, je to tady. Podnámce, něco navíc, příčiny, účel, podmínky, přípustky. Pod, PU, při. Dobře, takže děkuji vám moc za účast a způsobu a míry. Zajímavé navíc svým studentům, že by taky dohromady napíjeli. No a pokud se vám asi to bude příčiny před deštěm. Kdyby to nejsou moji studenti a chtěli by další videa, tak dejte like a kde? Odběr, abych věděla, jak, že mám videa proč přidávat s jednými členy. Děkuji a nashledanou. Ahoj. Kdyby se vám to zdálo nějaké divné, doufám, že už jste se to teda vyplnili sami a taky zkontrolovali a došli jste do zárného konce jako my. Tak. Lichotnými korunami stromů jsme viděli nebe a ptáky. Jaká to bude věta teda? Co myslíte? Já bych řekla, že to bude věta hlavní. Kteří před deštěm létali nízko a chytali hmyz. Tohle bude věta vedlejší. A tady to si myslím, že bude přísudek 1 a přísudek 2. Takže to bude v jedné větě. A připouštím, že možná to může někdo vidět i tak, že by z důvodu, že byl déšť. Každopádně to chce se nad tím zamýšlet bez stresu. Spíš tak jako nad zábavou, než nad stresem. A prostě si tam když tak napište lomeno. Jako já tady někde. Tady jsem si někde napsala lomeno, že jsem říkala, že to může být příslovečné určení místa, ale třeba to někdo může vidět jako způsob. Že se na to zeptá třeba radši, jak létali. Místo, kde létali. Asi by to nebyla tak zásadní chyba. Snad. Tak jo.
děkuji za účast. Pokud byste chtěli další videa, tak dejte like, abych to poznala. Naschledanou. Ahoj.